Takže krásný večer přeju našemu hostu a samozřejmě všem našim posluchačům a divákům, kteří nás pravidelně sledujete a po reprezentantu volejbalu a umělci teďka, který maluje Tomáši Hýskem, tady vítám Jaroslava Bžocha. A to už vidíte, jenom když se na něj podíváte, že je to razantní sportovec. To znamená, včera jsem trošičku se podíval na sport rugby, abych se dostal trošičku do vůbec systému, jak to vůbec vypadá a tak dále. To znamená, Jaroslav je rugbysta, to je to první, proč jsme si ho pozvali. A takový to úplně na okraj, je to zároveň poslanec České republiky. Takže, ale chceme to věnovat dneska sportu. Jardo, já vás chci strašně moc přivítat, jsem rád, že jste si na nás po těch vašich nočních jednáních, doufám, že už jste dospal, udělal čas. A otáčím hodiny a chtěl bych hned na začátek vaše takovýto CVčko, co vy a sport, kdy jste se ke sportu dostal, jestli rugby bylo hned číslo jedna a tak dále. Vítám vás. Tak dobrý večer, já moc děkuju za pozvání k vám do pořadu. Jsem moc rád, že můžu taky sdílet něco jiného než politiku a můžu mluvit o sportu, který samozřejmě mám můj jako srdeční záležitost. Já jsem cestu k rugby neměl přímo přes ten sport. Já jsem jako hodně mladý začínal asi jako většina těch malých kluků u nás fotbalem. A potom po velmi krátké době, co jsem fotbal hrál, jsem přešel na lední hokej. Takže jsem se věnoval hokej. Tam jsem vlastně, já jsem uměl brusly, to jsem se naučil v mládí, nicméně s hokejkou jsem se úplně tak nerozuměl, takže to nebylo úplně pravý ořechový. A začal jsem vlastně dělat ještě rozhodčího v ledním hokeji, což ta kariéra byla mnohem delší teda než hráče. Ale v 16 letech, kdy jsem vlastně končil s tím hokejem, tak jsem začal dělat bojový sporty. Začal jsem dělat v Teplicích, v jednom z nejstarších klubů Razančin Teplice jsem začal dělat thajský box. A vlastně k rugby jsem se dostal, až když mi bylo, myslím, 26, takže relativně pozdě. A to jenom z toho důvodu, že my jsme v Ústeckém kraji vlastně žádný rugbyový tým neměli. Mě rugby vždycky se líbilo, bavilo mě to, rád jsem na to koukal, nicméně tým tady nebyl. No a jednou krásného dne na Facebooku napsal můj velmi dobrý kamarád, že má za sebou první trénink rugby, tak jsem mu okamžitě napsal, jako kde je tady rugby, a ono to bylo vlastně v roce 2011 po mistrovství světa. No a tak se parta nadšenců dala dohromady a vlastně jsme založili u nás tady první rugbyový klub. A začali jsme trénovat v tělocvičně v Ústí, pak jsme se přesunuli na Teplicko do Oldřichova, na trávu a začali jsme vlastně hrát a postupně jsme se dostávali přes druhou ligu do té první ligy. Já jenom tady možná upřesním, že já nehraju rugby union, což je u nás ta známější varianta, co hraje většina klubů v Praze, ale my jsme se nakonec díky tomu, že jsme byli nový klub a byli jsme spíš atletický postavy, tak jsme se rozhodli pro druhou variantu rugby league, což není žádná novinka, hraje se přes 100 let ten sport, například v Austrálii je to sport číslo jedna, tak jsme se rozhodli pro rugby league, který bohužel u nás nemá tolik týmu, ale je to stejný jako rugby union, je to prostě srdcová záležitost, ten sport má úplně jiného týmového ducha a ta kultura celá kolem toho sportu mě prostě pohltila od prvního dne. A když jsem pak z rugby hodně cestoval, tak jsem zjistil, že prostě ta komunita kolem toho rugby je úplně něco jiného, co jsem já ve sportu nikdy nezažíval. Takže jsem do toho vlastně zapadnul ještě víc a začal jsem hrát, kdy vlastně postupně jsem se dostal do národního týmu. Takže to byla taková moje cesta, jak jsem se dostal k rugby league u nás. Já na to hned navážu, protože teďka samozřejmě řekste dva druhy toho rugby. Jaký je v tom podstatný nebo ten největší rozdíl, jestli můžeme se dozvědět? Ten největší rozdíl, my máme o trošku jiná pravidla. Ty základy jsou pořád stejné, háže se dozadu, maximálně do strany, kope se dopředu. Rozdíl je v tom, že nás je o dva hráče v poli míň, proto se našemu rugby vlastně říká často také 13-kové rugby, kdežto to známější varianta u nás v České republice je 15-kové rugby. Máme trošku jiná pravidla v tom, že my u nás, když vidíte, jak se hážou auty v rugby union, tak to se u nás nedělá. U nás se ten míč rozehrává po autu mlýnem
A ten mlýn je taky velká odlišnost, protože u nás ty mlýny jsou spíše určené k tomu, aby se co nejrychleji rozehrál míč a nevidíte taková tu tlačenici, kdy se o ten míč opravdu bojuje. Takže to jsou takové základní rozdíly. Jeden velký rozdíl je v tom, že my máme vlastně jenom 6 pokusů na to skórovat. Respektive my bojujeme o každý metr na hřišti a po každé té skládce, když vás protihráč zastaví nebo složí na zem, tak se ten bránící tým musí vrátit 10 metrů zpátky. Ale z toho také vzniká samozřejmě, že když se bránící tým vrací 10 metrů zpátky, tak vy nabíháte z mnohem větší vzdálenosti, mnohem větší rychlosti a ono to také o něco víc bolí. Ale má to samozřejmě něco do sebe, je to více atletické než třeba rugby union, ale dnes, když se koukám na moderní rugby, tak si myslím, že ty rozdíly se často velmi jako stírají. Ale to jsou základní rozdíly. Řekl jste jednu podstatnou věc, kterou jsem si teda všimnul. Vždy jsem tady měl ve vysílání Jindru Reichla, který zase inklinuje a vlastně prchnul nám z fotbalu, kde dělá místo předsedu panu Haškovi, vlastně k americkému fotbalu. A komentovalo pro útů, teď nevím, jestli na to má čas, protože teďka komentuje jiné věci. Takže svým způsobem právě mi vyprávěl taky o tom, že oproti tomu fotbalu je to úplně jiná prostě sorta lidí, úplně jiná komunita. A včera jsem se koukal teda, řeknu chviličku na rugby a teď teda řeknu asi to druhý, ale to asi není to podstatné. A to Skotsko-Anglie, poločas, pak mě vyhnali, protože byl volejbal a to je u nás prostě v pytli. Takže jsem musel do postele, ale koukal jsem se na ten poločas a musím teda říct, že tam není žádná prostě diskuse s rozhodčím, absolutně neexistuje. Narvaní hlediště, furt se něco děje, ty chlapi, to jsou skály, to je úplně něco neuvěřitelného. A já, protože jsem celý život dělal fotbal a dneska mám agenturu, která vlastně zastupuje nějaký sportovce, fotbalisty, a než jste nám poslanci zakázali jezdit na ty zápasy, tak jsem svým způsobem se hodně jezdil dívat. A musím říct, že každému fotbalistovi bych doporučil, aby šel aspoň na jeden trénink, protože to je nebe a dudy. To, co vy vydržíte, jako to je neuvěřitelné. Samozřejmě beru to, že to bylo Skotsko-Anglie, je to asi nějaká vyšší úroveň, vyšší, ale myslím si zase, že prostě ty nárazy a tohleto všechno v té rychlosti to tam je. Teď to řeknu porovnání, jak to, chodíte se třeba dívat v Teplicích na fotbal, nebo jak se díváte na to, když ti simulanti tam v uvozovkách trpě skáčou a brečejí? No, a my vlastně říkáme, že, nebo říká se, že ve fotbale se 90 minut snažíte přestírat, že jste zraněný, a u nás v rugby se snažíte 80 minut přestírat, že vám nic není a že můžete hrát dál, protože kolikrát se u nás stane, že vás rozhodčí prostě posílá za každou cenu ze hřiště, protože vám třeba někde teče krev a vy prostě nechcete, protože ten adrenalin je velký. Samozřejmě každý sport má něco. Já osobně na fotbal moc nekoukám, ani na fotbal v Teplicích nechodím. Párkrát, já si myslím, že tak jednou za sezonu jdu v Teplicích se podívat na fotbal, protože tam některé lidi samozřejmě znám některé hráče, Admil Jevakovič je můj kamarád a rozumíme si, ale já na to prostě nekoukám z těch důvodů, že někdy, já nevím, jestli to je specifikum té české ligy, tak někdy to přihrávání, kdy ty hráči prostě padají jak hrušky jenom kvůli tomu, že se sebe dotkli, tak mně to nepřijde ani kvůli tomu, jako že to hrajou. Vlastně, když to řeknu jednoduše, čert vím, že hral, ale mně to přijde, že to je prostě hrozná ostuda pro ten sport, protože když pak vidíte v televizi záběry z mistrovství světa, kde ten hráč si zakrývá hlavu a najednou se jenom podívá, si po očku po něm kouká a rozočí, tak já si myslím, že to jsou dospělí kluci, že by jim samotný mělo být trapně. A že když v těch dětech od malička se snažíme učit nějaké fair play, aby ten sport má spojovat a ne rozdělovat a podobné věci, tak tady to prostě do žádného sportu, to se nejedná jenom o fotbal, do žádného sportu to prostě nepatří a pokud to ty hráči dělají, tak by se měli sami chytit za hlavu, jo? A jedno úplně v jakém sportu to je. To rugby je specifické v tom, že tady ani jako moc simulovat nemůžete prostě, tady ty nárazy jsou, ale i u nás se to stane, a občas na hřišti to vidíte a vidíte to i někdy ve vysoké soutěži, ale stává se to úplně minimálně a většinou, pokud někdo sleduje Union, tak se bude pamatovat slova jednoho z nejznámějších rozhodčích, který se u toho hráče zastavil a řekl mu, fotbal je starý 500 metrů tímhle směrem. Takže nepatří to do toho sportu jako do jakýhokoliv, ale u nás tím, že u nás ty nárazy jsou, u nás to je prostě jednoduchý, u nás se prostě nedá ani moc simulovat, ale
A vy jste to sám říkal, ta kultura toho sportu je úplně jinde jinde. Tady debaty třeba u nás veze debaty s rozhodčím jsou, ale nikdy to není takové, jako jsem zažíval třeba v ledním hokeji. No, ty hráči se nerozčilou, ne, vlastně, když koukáte pořád, já vidím prostě fotku třeba to, jak se jmenuje ten náš velmi známý hráč, který byl vždycky rozčílený hrozně a spal ten obličej těm rozhodčím až do jejich obličeje. Řepka. Jo, Řepka, Ruda Řepka. Ne, Ruda Řepka, no vlastně taky, že jo. Jako, ale ne ten Teplický, no. A to je prostě, to se vám v tom rugby nestane. Když pak koukáte na to, co jste viděl, dej ten Brunei Six Nations, tak tam prostě pokud ten rozhodčí pískne, tak a jsou to profesionální hráči, sklopí hlavu, omluví se, kolikrát tomu rozhodčím a jdou hrát dál a nestává se. Ale mně se tam v tom líbilo i ta kolegialita, jo. Vy jste schopni do sebe vlítnout a teď se dva srazíte, ležíte a prostě najednou ty kluci se začnou usmívat, jo. Najednou, prostě mě to šokovalo, jo. A ještě řeknu Skotsko, Anglie, no tak to je derby, to jako co asi může být víc, jo, když to řeknu, jo. Prostě opravdu je to asi tou kulturou toho sportu, tou výchovou, vůbec teda, když se k tomu dostaneme, jak je silný sport rugby v České republice? Základna, jde to nahoru, začíná se s dětma, nebo jak to vypadá? Tady jsou velký rozdíly právě u nás. My třeba v rugby league nemáme moc mladých týmů, nemáme pro ně soutěž a navíc my jsme pořád ta parta těch kluků, který to baví hrát a většinou máme ten dospělý tým, ten nějak držíme pohromadě a pak máme některé týmy juniory, ale bohužel nemáme moc dětí. Ale Union, který tím, že má u nás delší historii, tak já pokud se nepletu, tak Tatra, Smíchov, ty mají dokonce až 300 nebo 400 dětí a tam to dělají velmi dobře s těma dětma. My tím, že nemáme žádné pořádné zázemí, tak takhle nemůžeme a spíš ten sport zatím stavíme pořád ještě na nějakých základech, ale jinak se to samozřejmě rozvíjí. A ten základ, co my dáváme dětem, aspoň u nás, a já věřím tomu, že v tom Unionu to nebude o nic odlišný, tak je vlastně, to jsou taky ty základy, které chceme. Respekt a úcta, jak k soupeři, tak k rozhodčím, tak ke spoluhráčům, tak proti hráčům. A to si myslím, že do těch dětí cpeme všude, říkáme jim to. Ale říkáme to i těm dospělým klukům, prostě to není, ten, na tom hřiště to samozřejmě rivalita, nic si nedarujeme. Ale většina zápasů končí tím, že jdeme společně prostě na večeři nebo si společně sedneme na pivo a řekneme si, jak hrozně jsme si naložili. Ale to k tomu sportu samozřejmě patří. Ale ten základ je jasný, prostě úcta, respekt a to si myslím, že je v tom sportu, to jde pak znát i v těch dospělých kategoriích. Já teďka trošičku už přejdu k tomu vašemu druhému a to je k té politice a navážu hned takovým oslým ústkem. Já když vidím některé ty vaše jednání, tý poslanecký sněmovny, tak si myslím, že by vám pomohlo, kdybyste si oblíkli ty dresy. A vy byste třeba skolil pana Lipavského, protože vy jste stínový minister, jo? Takže byste šli proti sobě. A pak byste šli na to pivo do té sněmovny. A já myslím, že byste se daleko líp dohodli, jo? Protože mě prostě, víte co, mě prostě strašně vadí ta nedohoda. My jsme strašně malej stát. A já říkám, my když nebude politika, tak jako, já si myslím, že my se strašně lehce a klidně a v pohodě uživíme. Máme dobrou energii, máme všechny věci. Já teď nebudu vůbec komplikovat věci, ale pojďme k tomu sportu, nechci nikam odbíhat. Myslíte si, protože jsem koukal, že poslanecký sněmovně vás tam sportovců moc není. Jo. Je tam Jarda Foldina, co si pamatuju, to je boxer, pak je tam Jakub Janda z ODS, z Koka na lyží. Našel jsem tam vás a pak už tam jsem toho moc neviděl. Jo. To znamená, jak vůbec si stojí sport u vás poslanecký sněmovně? Je to vůbec téma? Teďka narazím a ještě dám druhou otázku. Je pro vás ostudou nebo není pro vás ostudou, že Česká republika neletěla, neposlala žádný vládní lidi na olympiádu? Byť budu respektovat všechny ty důvody, který jakoby řekl. Já než se začnu tím sportem, jak ho vnímá sněmovna. Já si myslím, že sněmovna se tomu sportu věnuje. Ono jde vidět i to, kolik se za poslední roky navyšovalo peněz na sport. Dřív se na to hodně kašlo a mě to hrozně vadilo. Ale dneska je mnohem víc programů, které dřív byly. Samozřejmě COVID nám zatím poslední dva roky ta práce, ať už jako v každém klubu, když ono se to pak celkem uvolnilo, ale samozřejmě profesionální sport, jako hrát před prázdnýma zimákama, nás amatéry vlastně zavřeli na nějakou dobu úplně. Ale myslím, že do té doby se docela dařilo to navyšovat, protože jsme brali sport a na tom se většinou shodneme, že to je prostě základ. Základ pro ty děti, ale nejenom pro děti, ale samozřejmě i pro dospělí. A i pro aktivní důchodce, že jo? Tak je to přece jenom, jako, když chcete zdravý styl života mít, tak ten sport prostě k tomu patří.
A tam si myslím, že se ta sněmovna shodne. I přesto, jak jste říkal správně, moc sportovců tam není. Tam jsou spíš sváteční sportovci většina, ale tomu sportu se tam věnujeme hodně a myslím, že to jde i vidět v tom, a jak se třeba ty peníze do toho sportu za poslední roky navýšily. K té dohodě, nedohodě. No, je pravda, že jak já sedím naproti tomu řečnickému pultíku, tak jsem si kolikrát představoval, jak se z té strany rozeběhnul, ale nikomu tam dala sklápku. Ne, že ne, to určitě. Ale není to úplně tak, ono samozřejmě ty jednání navenek, bohužel je to nějaká politika, která se ukazuje navenek. Samozřejmě ty dohody a jednání probíhají i mimo ty řečnický pultík a mimo kamery a tam vždycky k nějaký dohodě jako dojde, nebo povětšině. Samozřejmě pokud to není tak jako, pokud to není téma například toho pandemického zákona nebo například korespondenční volba, kde prostě víme, že jsou dva tábory, které se mezi sebou neshodnou a tam se velko těžko bude hledat nějaká dohoda. Ale i v tom minulém období dohody se tam nějaké udělají a není to tak, že by to bylo úplně rozdělené, že bychom se tam k smrti jako nenáviděli, to určitě ne. Já si třeba myslím, že mě trošku mrzí, že vlastně sociální sítě, televize jsou vlastně dneska plný úplně té politiky. Já si myslím, že to ty lidi už musí otravovat, jo. Že ta práce by tam měla být na nás a prostě pokud se nám to nedaří, tak nás mají vybít, buď to za 4 roky, nebo nás s velkými demonstracemi a vyjádřit třeba dřív. Ale je škoda velká, že lidi dneska tu politiku řešejí každý den a přijde mi, že si tím jako sami sobě kazejí náladu a pak ta nátura těch lidí, pak v té společnosti se všichni na sebe mračejí, jsou všichni na sebe naštvaní, přitom s tím vlastně jako téměř nic nemůžete udělat, když to tak řeknu. Máte volby jednou za 4 roky, ty můžou změnit ten chod té země. A ty 4 roky prostě s tím nějak žijete, ale než se tím každý den rozčilovat, to si myslím, že je škoda. To radši jít si zaběhat, jít si zahrát nějakou hru, jít sportovat kamkoliv něco jiného, než se tou politikou zabývat, protože já vím, co to dělá se mnou. Takže. Ještě bych chtěl odpovědět, když se tam dál na tu vyslání nebo bojkot politický na těch olympijských her. Já, kdybych byl sportovec, mě by se to dotklo. Jo? Pokud bych tam jel a prostě a neměl jsem tam zastoupení a řeknu, když teda tam nejeli vládní dneska, proč jste tam nejeli vy jako opoziční stínová vláda? Ono je to trošku problém v tom, že oni se nějakým způsobem dohodli s Českým olympijským výborem, který údajně nepozval žádný vládní činitele, protože věděli, že tam nebudou chtít jet. Asi, jestli sledujete tu naší politickou scénu, tak ta dnešní vládní garnitura, včetně ministra zahraničí, tak ty mají velmi protičínskou rétoriku v tom, že, a já samozřejmě chápu, že a nepopírám věci o Číně, které víme, ať už to je prostě lidská práva, které tam určitě nejsou na prvním místě, utlačování menšin a podobně, to jsou věci, které jsou dokázány. Ale na druhou stranu mně přijde směšné, když dneska státy a my jako Česká republika se k ním přidáváme jako Spojené státy americké, Británie, Kanada, některé státy všechny, dneska dělají bojkot. Když sedí ty jejich země v tom mezinárodním olympijském výboru a ty Číně to přiklepli, tak to ať si zaklepají na hlavu. Řeknou si, že to jsou troubové, že to ty Číně dali po druhý takhle krátkým čase. A teď nějaký bojkot, to mi přijde úplně absurdní. Jako měli to bojkotovat, když ta Čína o to žádala, mě říct ne, vy z těch důvodů a z těchto důvodů nikdy olympiádu už mít nebudete. Ale teď to bojkotovat. Já si myslím, že asi naši sportovci si myslím, že pro to mít pochopení možná nějaké budou. A my tam samozřejmě nás jako opozici jim tak nikdo nezve, vládní speciál nám určitě nikdo nevyšle. Ale ono zase, na druhou stranu, když vidíte, v jakém stavu ty hry se tam konají, a ta přísná bublina diváků tam je velmi poskromnou a jsou to jenom předem vybraní, nesmíte tam téměř nic udělat a ještě si musíte nainstalovat nějakou aplikaci do telefonu. Já si myslím, že ty sportovci mají teďka starostí tam sami se sebou, aby to tam nějakým způsobem přežili ve zdraví a aby si to ty sportovní níku neužili. Ale myslím si, že ta debata, která se teďka vede, která bojkotovat, nebojkotovat a vlastně se to točí jenom kvůli té politické situaci, tak si myslím, že je špatně pro ty sportovce, protože oni pak samozřejmě taky budou vnímat, že jedou nikam, kde není vlastně žádaný jako sportovat. A celý život se na to připravují, vyvrcholení je prostě olympijské hry a my jim tímhle ještě dáváme najevo, že jsme tak hloupí, že jsme jim ty olympijské hry dali a teď je chceme nějakým způsobem bojkotovat. Já si myslím, že to je nefér vůči těm sportovcům hlavně tady. Já se zeptám se přímo. Byl jste u jednání, byli jste ve vládě, když to řeknu před těma 2 rokama, kdy se zavíral ten amatérský sport. Rakousko, Německo, Polsko, Maďarsko, děti sportovali, děti hrály. Proč se rozhodla Česká republika svým způsobem jako jediná zavřít děti doma 2 roky?
prostě bylo to rozhodnutí nějakých těch, já řeknu, virologů druhé, třetí kategorie, nebo proč, proč? Tady o tom nerozhoduje bohužel sněmovna, nebo možná i bohu dík někdy, protože kdyby se měl tady na tom shodnout 200 lidí, tak to bude taky oříšek. Ale rozhodovala o tom samozřejmě vláda na bázi těch informací, které dostává těch možných odborníků. Bylo těžké, samozřejmě to bylo v začátku, kdy my jsme o tom viru téměř nic nevěděli. Nikdo nevěděl, jak se bude chovat, a my přesto jsme ustáli velmi dobře tu první vlnu a vlastně jsme žádná opatření nějaká dramatická nedělali. Tak se nám to bohužel všechno vrátilo v té druhé vlně. A teď já tady budu trošku jako kritický k tomu, pojďme si říct úplně upřímně. Když se zaváděly opatření před začátkem druhé vlny a jednalo se pouze o nosení roušek a respirátorů, jakou i tohle zvuzoval vlnu nebo ne. Já si myslím, že jsme to brali my jako, a teď myslím všichni jako Český republice, teď to není žádná skupina, která míň nebo víc, ale brali jsme to na lehkou váhu. A pak bohužel v těch číslech, které jsme měli, přišel ten razantní lockdown, kdy se zavřelo úplně všechno, včetně sportu. Já jsem rád, že ten sport byl jeden z prvních, který se začal uvolňovat. Když to byly nějaké skupiny, kdy jsme mohli aspoň na hřiště, jsme šli na dvě půlky, sice jsme nemohli skládat mezi sebou se, protože horak by to jako, což nám samozřejmě moc nepomáhalo, že jsme kontaktní sport. Ale byl jsem rád, že se to postupně uvolnilo, že to naštěstí netrvalo tak dlouho, jako třeba zavřený školy. Ale bohužel ta vlna druhá nás smetla, vlítla na nás velmi rychle a my jsme museli udělat nějaké razantní opatření tak, aby se to prostě dotklo všech, aby jsme co nejvíc tu zemi uzavřeli. Ale říkám, na druhou stranu byly to začátky, dnes všichni vidí, jak, nebo ne. Jardo, byla to chyba. Já to nekážu říct, jestli to byla chyba, protože na to nemám žádný data. Já nemůžu říct. Jste politik, no. No ne, ale tak já nevím, jestli to bylo. Samozřejmě mě se to dotklo, mě to samozřejmě vadilo. Mě vadilo to, že jsme neměli půlku sezóny, že jo. Nikdo nevěděl, jaká sezóna bude. Celou sezónu nám to zkazilo, dokonce jsme v jedné sezóně jsme skončili tu sezonu mnohem dřív a vzali si výsledky tak, jak byly, což já jsem byl úplně příčetný, protože samozřejmě nám to vzalo jakoukoliv možnost odehrát nějaký zápasy, ale těžko říct, jo, to nikdy nezjistíte. No. Zavřelo se to, třeba to té situaci pomohlo, třeba kdyby to nezavřelo, to už nezjistíme. No. Teď už to bude jako, že to za náma a chci hlavně hrát a sportovat. Pojďme dál. Jo. Zmínili jsme Národní sportovní agenturu, jestli to říkám dobře, samozřejmě respektuju, uznávám, že hnutí ANO s váma začal vlastně příliv peněz, větších peněz do sportu, kde kultura byla někde, já nevím, v té době 12 miliard a sport měl nějakých 4. Dneska se to opravdu, když to řeknu, tyhle dvě kategorie vyrovnávají. A teď jenom se zeptám. Vlastně to je poradní orgán vlády, jestli to říkám dobře. A když dneska vidím pány z vlády, tak tam teda žádného sportovce nevidím. Máte už nějaké hlášky, jak oni se vůbec v rozpočtech, vím, že jsme v provizoriu, jak vůbec počítají s tím sportem, jestli se tam nechce nějak hodně škrtat, nevím. Víme něco? A vlastně ta Národní sportovní agentura, proto jsme ji tvořili, dneska vlastně zodpovědná za všechny dotační programy i za ten balík peněz, který bude rozdělovat. My se dostáváme teďka, nebo respektive Národní sportovní agentura se dostává do skluzu vůči vyplácení teďka vlastně těch dotací a vypisování programů. Právě díky tomu, že ta nová vláda se rozhodla to risknout s tím provizoriem. A my teď vlastně nevíme, jak dlouho bude trvat, než ty kluby začnou dostávat peníze. Protože vlastně Národní sportovní agentura má přislíbený nějaký rozpočet, to má, ale neví samozřejmě, jak s tím nová vláda zamává. Ty se hlásají, že budou šetřit a prostě pokud se podíváte, a teď budu kritický k nový vládě na to, kde chce šetřit, tak já se obávám toho, že sport bude jedna prostě z těch věcí, kde oni prostě budou chtít něco krátit. Když už šájí na obranu, tak ten sport asi bude následovat, což je velmi pravděpodobný. A já se proti tomu samozřejmě budu stavit a až budeme hlasovat rozpočtu, tak budu dělat všechno pro to, aby tam žádné peníze nemizely. Ale Národní sportovní agentura má připraveno několik programů. Začali jsme tím programem Můj klub, kde i pro ty malé týmy se dostávají peníze. Ten plán je takový, což mi se hodně líbilo, aby to vzalo, že se sportovní rejčí, kdyby pak ty dotace se vyplácely automaticky. Prostě máte počet členů a automaticky na každý rok se vám to převrátí, na co máte nárok, a automaticky vám přijdou peníze, což je úplně značka ideál. Samozřejmě já nevím, jak dalece a rychle se tam dostaneme, ale ta sportovní agentura má význam a tím, že bude rozdělovat sama ty peníze a má velký tým, kde jsou zainteresováni a hodně sportovci na rozdíl od té vlády,
tak já věřím tomu, že pokud ten rozpočet dopadne rozumně, že když tam bude nějaký škrt a nebude se škrtat hodně, tak já věřím, že ta sportovní agentura to dá během krátkou dobu dokupy a zase se začnou ty peníze posílat a ty kluby nebudou nějak trpět, protože co by bylo samozřejmě další, kdyby některé kluby musely zanikat kvůli tomu, že najednou nemají střechu nad hlavou, to by bylo velmi špatně. Já právě se k tomu vrátím, protože nějakou dobu jsem taky spoluvlastnil klub a vím, jak je strašně složitý dělat rozpočty. Nechápu teda tu současnou vládu, co tam tak dlouho škrtají a přeškrtávají a tak dále, pokud prostě jsou nějaký, kdo dělá rozpočet, tak jsou nějaký kapitoly a pokud tam chcete někde škrtnout, tak si uděláte trojčlenku a prostě to škrtnete všem, ať si nikdo nehádá, je vyřešeno. Jako nechápu, ale to je jedno. Ale vím, jak je důležitý pro ten sport vědět, že vám příští rok zase přijdou nějaký peníze, abyste mohl plánovat. Jo? Protože pokud fakt jenom čekáte s nějakou základní kasičkou, tak prakticky nejste schopný dělat nic. Jo. Pokud máte jistotu 5 let dopředu, že vám přijdou prostředky, můžete plánovat, můžete to, tak je to strašně důležitý. A jsme teda moc zvědaví a doufám teda, že ty sportovci nebudou bytí. Protože, a teď se dostanu k tomu, na co se vás chce zeptat. Jo. Já když dneska sleduju reklamy v České televizi nebo kdekoliv, tak vidím reklamu na zdraví, na protichřipce, jenom ty farmafirmy svým způsobem do toho sypou velký peníze. Obrovský peníze do té reklamy. Pak se nedivím, že ty komerční, ale bohužel Česká televize se k týhle věcem staví tak, jak se staví, protože samozřejmě všichni peníze potřebuje. Ale mě tam absolutně chybí z toho státu pohled na prevenci. Přesně co jste řekl, s aktivní důchodci, jo, pořady o tomhle tom, dostávat to do těch lidí, běžte ven, choďte, procházejte se, prostě, aby jsme ty děti od dětství po dospělí prostě tvořili pro ty lidi programy, ukazovali jim to v televizi, protože prostě ty lidi se na tu televizi koukají a ty důchodci vůbec, jo. A já říkám tím, že jsme ty lidi zavřeli, vystrašili a nepustili je do přírody, jo. Prostě bylo to složitý. Lidi věří televizi a jiný informace neměli. Ale prostě tahle prevence, já si myslím, že je to strašně důležitá věc. Jak to vidíte vy? Ne, rozhodně. Já s váma naprosto souhlasím. Ta prevence je základ. Pokud, když se bavíme o sportu, tak to většinou spojíme se zdravým životním stylem. A určitě tomu patří, ať už je to na pohybový aparát, ať už je to na boj s nadváhou, když dneska se podíváme a víme, že ty indexy té obezity u dětí jsou u nás v Evropě, jako v České republice, jedný z nejhorších, tak je to zarážející. Jo. Ale je to otázka samozřejmě nejenom o té prevenci, ale je to otázka i na to, aby se MŠMT jako ministerstvo školství zaměřilo na to, jestli opravdu hodina nebo 2 hodiny tělocviku a tak, jak jsou prováděni v té škole, jestli opravdu za to stojí, jestli to má vůbec smysl, nebo jestli mají radši dělat nějaký jiný kroužky, tak aby ty děti prostě zabavili, a nebo to rozdělovali nějakým, prostě spojovali třeba třídy a rozdělovali to individuálně podle sportu. Já teď jako samozřejmě to taky nějaký brainstorming, já jsem nad tím nikdy moc nepřemýšlel. Ale je pravda, že by se měli zamyslet i nad tím, jestli opravdu 2 hodiny tělocviku týdně, tak jak je dělají, jestli dělají pořád stejně, jako to dělali za mě na škole, tak to k ničemu nikdy nevede. Tak jestli to je dobře. A prevence pak určitě. Já si dokonce myslím, že Národní sportovní agentura i nějakou kampaň preventivní připravovala. Já bohužel teď nejsem vědom toho, v jakém to je stavu, ale souhlasím s váma, že bychom to měli sypat do těch lidí ze zora, ze zdola, ze všech stran, ale hlavně s odkazem na to, když, jak jsem už zmiňoval, prostě ta obezita našich dětí je velká, ten index je prostě zarážející. A pokud prostě ty děti samozřejmě to nemají úplně od sebe, ale tak pokud prostě rodiče nejsou schopni to uhlídat a mají rádi svůj pohodlný život a nesportou sami, tak se to drazí na těch dětech a ty zdravotní rizika, které to přenese do budoucna, tak budou enormní. Takže já si myslím, že měli bychom začít u škol a pak samozřejmě nějakou osvětou. To určitě si naprosto souhlasím. Já se jenom zeptám. Vy máte, abyste si trošičku přivydělali, ty poslanci ještě, tak máte různé výbory, kde sedíte. Je třeba nějaký výbor sportovní nebo tohohle z toho charakteru poslanecký sněmovně? Je přímo založen podvýbor pro sport. Ten patří pod výbor školství právě. Kde řešíme právě tu sportovní agenturu a řešíme vlastně sportovní agendu. A předsedou je právě Jakub Janda. A tam si myslím, že se setkáme lidi, kteří mají velmi kladný vztah ke sportu, takže tam se řeší ty věci. A otázka,
zase, ta samozřejmě sněmovna schvaluje různou legislativu, nemůže tu agendu až tak úplně řídit, to má samozřejmě na starosti vláda, ale ten podvýbor samozřejmě pracuje v velmi úzkém kruhu a samozřejmě dokáže dávat podměty a výzvy k té vládě, aby dělala to nebo ono. A tam si myslím, že je prostor i zvednout tuhle otázku, kterou jste říkal o tom, jestli ta propagace toho sportu, toho zdravotního stylu, zdravého životního stylu, jestli je na dobré úrovni, nebo jestli máme zlepšit. A samozřejmě argumentů pro to, proč se tomu věnovat, je teďka dost. Tak já teďka to chviličku přeruším a udělám reklamní okénko. Samozřejmě musím chtě nechtě poděkovat, nebo respektive chtě, poděkovat všem, který drobným přispěvatelům, který nám přispívají na tuhle činnost. My jsme neziskovka, bohužel v České republice slovo neziskovka zní sprostě, ale prostě jinak my to dělat nemůžeme, aby jsme rozdělili děti mladé, mezi mladé sportovce, tak znamená minimálně 80% všech získaných prostředků, který ForSport získá, dává zpátky mladým sportovcům na jejich sportovní vybavení a tak dále. A máme samozřejmě nějaké partnery, v minulým týdnu jsme představili našeho nového partnera, což je Tomáš Jíský, který je reprezentant ve volejbale bývalý a dneska se dal i na malování obrazů a malování pozdech a tak dále. A z každého tohohle z toho díla věnuje 300 korun naší organizaci, která to přerozdělí. A samozřejmě jdeme losovat o naše kafe, kterou nám vyrábějí v Jihlavě ForSport káva a samozřejmě tričko bavlněné od sportovních pomůcek .cz. To znamená, dneska jeden vylosovaný dostane dva tyhle ty dárečky od nás a já vás poprosím, Jaroslave, abyste nám řekl číslo od 1 do 278, protože 278 máme pravidelných odběratelů našeho kanálu. Je to na vás. Tak, 171. 171 a diváci už vidí, kdo to vyhrál, to znamená, napište nám na mail, na Facebook, na Instagram, kamkoliv a my vám naše dárky pošleme a samozřejmě děkujeme všem, kteří nám přispíváte třeba 10 korun na náš transparentní účet. Tak a jdeme ještě zpátky k vám, hodinky se nám teda pomalinku dosypávají, ale mám tady ještě další dotazy. Zeptám se rovnou, vy jste vytvořili stínovou vládu, která tady 8 let, když to řeknu, nebo 4 roky nebo 5 let prakticky nebyla, dřív to bylo automaticky, když vládlo ODS, tak ČSSD dělalo stínovku. Mě jenom překvapilo, že vy jste minister zahraničí. Sakra, proč nejste minister MŠMT, když děláte sport? A minister MŠMT je pan Vondrák a ten mi nepřipadá, že by to byl nějaký extra velký sportovec. Nehledě na to, že na jeho Twitteru vidím furt jenom informace o nemocnicích a zase nás straší. Povídejte. Tak jo, musíte brát to, že MŠMT je hlavně školství a ať už je to základní střední školy, nebo to jsou vysoké školy a tam profesor Vondrák je k tomu nejvíce vzdělaná osoba, si myslím, a pověřená. Já bych se samozřejmě rád věnoval sportu a neznamená, že když mám předěleno zahraničí, že bych se sportu nevěnoval, to určitě ne. Ale já jsem vlastně vystudoval mezinárodní vztahy evropská studia a věnoval jsem se zahraniční evropské politice minulé volební období, takže ta volba u mě byla asi v tomto případě jasná. Navíc já vlastně se zahraničí věnuju celou dobu. Ale zase říkám, já jsem členem právě toho podvýboru pro sport, takže určitě budu mít čas a dostatek času na to, abych se věnoval i tomu sportu, který prostě je samozřejmě i mojí prioritou, protože z těch důvodů, o kterých jsme dneska spolu mluvili. Ale to zahraničí byla jasná volba. Takže až budete mluvit v poslanecké sněmovně s kolegou Vondrákem, tak mu řekněte, že jsou tady sportovní skupiny, které sledují i jeho Twitter. A že bychom byli rádi, když je ten stínový minister, aby se věnoval našim dětem, aby se věnoval sportovcům, aby nás nestrašil, že v Ostravě se přeplňují nemocnice. Jenom tohle mu řekněte. Jo, když už je ten stínový minister, já mu to nejsem schopný říct, já mám do Ostravy strašně daleko. Jsem sice taky v Sudetech, ale úplně na druhé straně republiky. Jardo, hodinky se nám dosypaly. Já vám strašně chci poděkovat, že jste si, než vám dám poslední slovo, že jste si na nás udělal čas. Samozřejmě bych byl rád, aby, až ukončím tenhle ten rozhovor, abyste se mi neodpojoval, pak bych vám chtěl ještě říct jednu věc, v čem bych možná potřeboval pomoct.
A chci vám strašně moc poděkovat za to, že jste si na nás udělal čas, že jste omezil svoji rodinu, protože jsme byli svědkem, jak jste předtím vypnul televizi dětem a chudáci se nemohli dívat ani na večerníčka. A dávám vám samozřejmě poslední slovo a ještě jednou strašně moc děkuju, že jste si udělal čas. Já vám taky moc krát děkuju za tohle povídání. Bylo to pro mě to bylo zajímavé v tom, že poslední dobou, když se mě někdo na něco ptá nebo dělá nějaké rozhovory, tak jsou čistě o politice a tady to samozřejmě moje srdcová záležitost, jakou je sport a hlavně teda rugby, tak o tom moc často nemluvím, takže já jsem moc rád, moc krát děkuju za pozvání. Bylo to příjemný, bylo to super rozhovor a hlavně doufám, že se to bude líbit i všem divákům. A díky moc. Já jenom chci říct poslední. Diváci, nebojte se našich politiků. Jo? To, kam jsme se všichni dostali, je díky tomu, že jsme se na to vyprdli a šli jsme jednou čtyřikrát za rok. Vidíte, že politici jsou normální lidi, to znamená, běžte k ním do kanceláří, vznášejte požadavky a oni to budou tlumočit nahoru. Je to tak? Je to tak. Děkuju. Mějte se moc hezky a naschledanou. Naschledanou.